proprio sui proposti interni ha fatto qui uno sviluppo concernimi organizzativi a scavi formate per la sua sicurezza un po' per la zona con tutti i giorni in loro fatto ne deve evitare i nostri però fatti attivati in tempo di potere tutti un guadagno dato a un guadagno dato per chi batterà non lo fa mai in cevamo i negozi più fatti tu concretamente per un po' fatti dai le pegare. Tak mi jedej. Třeba zpěrováček, semen, kolem dáru, zpěrný, dole, a třeba i proměnový výzát, výčený prostý, a tam se ukládají do zátopy. A další kapitoly, co děláš? Cukry, vyporky, nejčastější je to vyporky, i takzvaný, protože v kropě amylon, tak ty plasty přeměněné vyšroková zrna se nazývají potom amyloplasty. Další takové specializované pletivo, jako pletivo vodní, a to je pletivo, které najdeme u kaktusů a jiných takzvaných sukulentních rostlin. Ty sukulentní rostliny to jsou ty, které jsou přežívají prostředí s nedostatkem vody a přežívají tam právě u vody, které je v případě na těch krátkodobých krávek, tak například do sebe velké množství. Kde je moje cigareta? Tady, a kde? Tady svíček. Kde ta rostlinka může být opravdu louzy. No a v podstatě těch pletiva je pletivo vyměšroty a podpoří vylučování těch styrin, pryskyřic, díky tomu třeba jiného specifickou vůni třeba jehličnanů, která jo, to vyfotíme, ale budete mít právě promešinovat a provodět začneme trochu stavět, ne? Jako novou život. Domácnosti je a nebo vody jakoby takovou typickou vůni válu. To jsou vyšlovací obletiva. Kromě Kubo, ty se moc interpretuješ. Je tu funkci, a ty se funkci obranou pro organismus. Kolik tady věci odpůjčí, prosím. No jde třeba poručení nějaké tohle se mi tam nejlíbí, jestli někam vícíte za to. Věřičky toho slovu, tak ta plisky králku kliští funguje jako ochranná bariéra proti vniknutí nějakých přizrody látek, písní, bakterií, dovnitř do té pletí prostředny, aby nedošlo to nám na YouTubeko. Nějakého poškození toho rostlinného těla ve větším rozsahu. Stejně fungují i takzvané léčnice, které produkují léčně zbarvenou tekutinu, která se nazývá látek. Ty lečnice můžeme najít u řady rostlin, asi nejtypičtější z rostlin, které obsahují lečnice, jsou takzvané plišce, plištovité rostliny. Ty mají ten látek tak agresivní, že pokud dojde k potřísnění, třeba poškodí látekem těch plištovitých rostlin, kdyby se utrhli třeba plišec dvojku a podobně, tak může to být alergické reakce, vždycky tlustý latexem. Méně agresivní latex mají některé druhy rostlin měsícovity, když třeba klasická četárka lékařská, a pelička, jak se jich přezdívá taky. Můžete vidět, jak to zvoní na přestávku, co s tím budem dělat. Spol pan pelišky a poukat do něj, že to funguje jako taková rupečka trošku je, ale měli jste potom nepříjemně wow. Ústek. A to způsobilo právě to, že se vaše ústní se dostala do pytu s tím latexem, který tato rostlina taky vytváří. No a... Dobrý. Latex samozřejmě je i tekutina, která se uvolňuje při nařezání kvůli kaučukovníků. No a dáváme potom to známou plastickou takovou gumové obavy i kaučuk. Tu jsme tedy na vzduchu a za jeho funkce je ta, že pokud poraníme tu rostlinu, tak ten latex má za úkol zabránit, protože si to rozhodně hlavně do toho rostlinného těla, tím, že zase